Co vlastně dělá takový europoslanec? To je otázka, kterou jste si už určitě někdy položili. My jsme se proto vypravili za Tomášem Zdechovským, který si naplánoval pracovní den v Plzni. Být europoslancem totiž neznamená pouze jednání, schůzování a hlasování v Bruselu nebo Štrasburku. Náplní práce je také hovořit s občany o jejich problémech. Začínáme ráno na plzeňské radnici, kde se potkáváme s Monikou Jelínkovou z organizace Plzeňská zastávka. Ta pomáhá lidem při náhlém úmrtí někoho z blízkých, což je v době koronavirové určitě ještě důležitější než kdy předtím. Program je naplánován téměř na minuty, proto se po inspirativní diskuzi rychle přesouváme dál. Míříme na další schůzku. Tentokrát na nás čekají zástupci seniorských organizací. S nimi Tomáš Zdechovský hovoří o Evropské unii. Senioři naopak vypráví, co dělají pro své vrstevníky. Europoslanec se podělil o své zážitky z nemocnice, kde pomáhal v nejhorších chvílích pandemie. Na závěr rozloučení, dárečky a pokračujeme. V centru města se potkáváme s majitelem střelnice Lejko Romanem Šedým, se kterým mluvíme například o dopadech vládních protiepidemických opatření na podnikání. Ale když už jsme na střelnici, byla by škoda si trochu nezastřílet. Aliena, jestli jste slyšel tu českou pistoli, jo, je to úplně, tam je hrozně zajímavá koncepce, že vlastně ta hlavení je tady. Pak tady máme pochopitelně, jako z ČZ máme tady, že jo, P10, i máme to osazené tím kolimátorem, máme šedou dvojku osazenou kolimátorem, šedou jednotku s různýma. Z tohle z toho jsem střílel, plus minus, P10. To je z dvojku jste určitě nestřílel. Z tohle z toho ne, to určitě ne. To si myslím, že stojí za to. Jo, tohle to je stará klasická, ještě nemu stará klasická předchůdce taktika o sporty. No, jasně. Jo, a tohle to už to má jinou ergonomii, už je to jako... Pomaličku, ale pocítíte ten rozdíl, že se to vrací do rukou, že to nejde tak... Věřte ale, že tohle byste do politika neřekli. Zdá se, že Tomáš Zdechovský nedrží zbraň poprvé. Co myslíte? Ty f***. Tak to byla f***. To bylo 50. To je to, co? Je vaše. Tak to teda bylo. To je jak s tím Schwarzenegger a tyhle ty bojovníci, jak střílí z každý ruce jednu, jo? Tak teď vidíte realitu prostě. Ty vole, koukej se normálně. To je zážitek, to je skutečný. To natáhneš to, ale jenom potom... Cokoliv to hodně, potom jak to vystřelí, tak to fakt hodí do zádu. Ale to je o tom, že člověk většinou neví, co to dělá, jo, a proto my třeba tady, když pořádáme ty kurzy na přípravu zbrojního průkazu, tak to je to, co jim štěpujeme, ta rána je až potom, v klidu, v pohodě, pomalu, plynule, ta rána potom nás nezajímá. Uf, člověk, aby měl strach volit příště někoho jiného. No nic, konec zábavy. Jedeme se podívat do lokality Zátiší, kde město dokončilo první etapu výstavby městských bytů. Jsou určeny lidem, kteří by bydlení sháněli jen těžko, tedy seniorům, zdravotně handicapovaným nebo jinak znevýhodněným občanům. Svůj domov zde najdou také samoživitelé a mladé rodiny. Jde o největší projekt obecního sociálního bydlení v Česku, kde po dokončení bude bydlet téměř 500 lidí. Po prohlídce máme ještě chvíli čas, takže stihneme pár záběrů na sociální sítě. Bez toho se přeci politika dělat nedá. Já musím říct, že za prvé je to unikátní projekt. Já jsem nikdy neviděl pohromadě tolik bytů. Za druhý jsme viděli první etapu, těším se na druhou etapu a za třetí mě těší, že to nebylo financováno ze žádných dotací, ale vlastně z bytového fondu, který tady dlouhodobě prostě je. Tomáš Zdechovský nyní míří za policisty, kde jej čeká prohlídka kamerového systému. Tam ale natáčet nesmíme. Opět se proto setkáváme až u plzeňského droncentra. Zde se experti vybaveni špičkovou technikou specializují například na inspekci mostních konstrukcí, pomáhají ale také složkám integrovaného záchranného systému.
dokonce tablet dokázal prolustrovat tohleto území během několik desetin vteřiny a vygeneroval, který stromy jsou teoreticky špatné. Teď se na ně můžeme pinknout, vidíme veškerý údaje o nich, jejich pozici. Dotyčný lesák už to má potom vlastně jenom jako videohru, kde si zadá, jdu zkontrolovat tenhle strom, pak ho potvrdí nebo zakáže. Může si tady hrát i s různýma spektrama, že vidí kombinace, jak ten strom svítí v určitých variacích a podobně. Nabitý program europoslance Tomáše Zdechovského v západočeské metropoli pokračuje. Čekají na něj třeba ještě mladí politici nebo sokolové. To už se ale obejde bez naší kamery. Tak ten den vlastně dneska začínal brzo ráno v 6 hodin, kdy jsem vyřizoval nějaké věci ohledně záležitostí, které se týkaly Evropského parlamentu. Pak jsme v 8 hodin měli setkání s panem biskupem a od té doby jsme měli vlastně hodně nabitý program, ve kterém jsme se setkali s neziskovou organizací, která se zabývá pomoci lidem, kterým někdo zemřel. Pak jsme se setkali s policií České republiky, byli jsme navštívit střelnici, setkali jsme se tady se seniory a teďka jsme se tady koukli do dron centra, kde vlastně jsme viděli, jakým způsobem jsou schopní řešit a pomáhat třeba složkám integrovaného dopravního systému. Myslím si, že to bylo velmi nabitý a do večera ještě nás tady čeká několik bodů, ať už se podívat třeba na jinou soukromou výstavbu sociálního bydlení, nebo teďka by se měl mít setkání s mladýma, se kterýma bychom si měli zastřílet v laserové střelnici.